Tak, čau ty lidi, tady opět už 35 a vítám u dalšího videa. Dneska tady máme další video. Dneska to bude tady 9 těch. Devět příkazů, které nevím, jestli znáte. A teď tady máme Time Machine, ten už jsem zkoušel, tak to vám zrychlí čas. To vidíte, ten měsíc. Nastavíme si to na den. Jsou hodiny. Tak si to necháme. Tak a jdeme na další. Teďkom tady máme Small Rain, teda to jsem neskoušel. A nevím, jestli to může být dobré. O, kámo. Kámo, aha, to je malý déšť. Kámo, to je hustý. Stáhni se si to a podívejte se. Co je to? Eleva? Ne, ten až pak. Hej, co je tohle? Hello. Aha, písmenka. Jak se to skládá? Teďkom... Stage 1. Aha, to mě portne. A je to z command bloku, tak to musí portnout. Ale může to i to, jo? XP-O-Matic. Jedna. Hejmo XP. Jdeme dál. Rainbow Block. Kámo, co to bude? Kámo, to je hustý. Tohle bude taky kratší video na 5 minut. Co to udělá schválně? Aha, to mě odsune. Teď jdeme na to, co jsme měli. Game Mode Changer. Survival. Yes. Vyzkoušíme si teda ten, nebo... Rimu XP, aha, to je takhle. Necháme si to takhle. Survival Creative. A Survival. Time Changer. Day. Night. Day. Night. A to je poslední, kámo. Thanks for playing. No. Já děkuju taky za zahrátí. A nevím, jestli bychom mohli třeba ještě něco na to žít. Počkejte, já zase vymyslím nějakou mapu command blokovou a ozvu se vám zatím, čau. Tak lidi, jsem tu s další mapou a tentokrát to bude elevátor. Kdo ví, co je elevátor, tak to je výtah a vybral jsem 12-patrový výtah a jdeme ho otestovat. Já mám totiž rád také věci testování. Tak, ahoj a vítej. To je můj 12-patrový výtah. Tak, tohle moc neumím, toto je moje poslední mapa. Start elevátor. Aha, pojď. Jak to funguje? Aha, počkej. O, kámo, to je hustý. To je hustý. Kámo, jak to dělá? 7. patro. A teď spadnout úplně. Já jdu na nejvyšší.
Aha, tak to je nejnižší. Čtvrté. Počkat. To je kde? Jaké patro? Šesté, sedmé, osmé, deváté. Deváté. Aha, dvanácté je tamhle. Jsem to trošku nepochopil. Dvanáct. Kámo. Taká velká vesnice, co? Kámo, jak to dělá? To chci taky umět. Rafil. Ne, já jsem to... Ještě se... A on si ty command bloky takhle pojmenoval. A co je tady? Oh. Aha, tak kámo, tohle nechci dělat. Protože to má hodně command bloků. To nechci dělat, ten výtah. To, kdo chce dělat, tak... Dole máte aplikaci, kde stahujete mapy, tak si ji můžete taky stáhnout. Stažte elevátor. Takže. To veze dvojky, aha. Do šestky, třeba do šestky. Do šestky by to je dobrý. No, já chci dolů a pak úplně nahoru. To bude zajímavé. Uf. To vypadá hustě, ale. A teď do dvanáctky, kámo. A do dvanáctky. Kámo. Kolik tady bloku vlastně? Nevím, ale nechce se mi to počítat. 9, 10, 11, 12. Radigas 12. Aha. Clone, feel. Všude je feel. Tak. Ještě jednu mapu by to chtělo. Nebo ještě dvě. Uvidíme, jak na tom budeme čase. Chci mít video do 16 minut, jak mívám. A jdeme na další mapu. A zatím. Tak lidi, jsem teď s další mapou, která bude redstoneová a command bloková. Takže jdeme ji zkusit, protože mě baví testování redstoneových map. Oh. Nebudeme číst. Jako vážně tohle. Jenom tohle, tak to je blbá mapa. Tak to je blbá mapa. Co jsem to zas vybral?
To je blbá mapa úplně, lidi. Hlasujte do karty, jestli to je blb... Hlasujte do ička, jestli to je blbá mapa. No, just... Kámo. Kámo. Tak moc to jako není. To je jak v Jump Parku, někde v Kolbence. Já se vám ozvu s další mapou, tahle je blbá. Hlasujte do ička, jestli je blbá, jo. Tak lidi, jsem, mám tu další mapu, což nevím, jestli to bude poslední, možná, jak ji stihneme, uvidíme, jak bude, jak dlouho budeme natáčet. O. Tohle to je z command bloku všechno. A nerozumím těm blokám trochu. Rovná se. To je co? Takhle vypadá command block. Vážně. A co je tohle jako? Redstone lampa. Oh, to se vymění, to je dobrý. Kamu, to je portál? To je hustý. To je hustý. Kamo, to je hustý. Jako to si děláte srandu ze mě, to je fakt hustý ty port. Ale ty portály jsou hodně hustý, jako lidi, vám řeknu. To byste chtěli doma, vám řeknu. Ne, tak, dobrý. Jdeme na další. Třeba tohle. Co to je? Čeká. To zase nějaký ten. Ale toto je jako ale. Nechápu. A co je tohle? On off. Ale co on off? On. Aha, nebo nechápu. To je hustý. Kam to můžem použít na ně nějakou policii? Aha, to je nezničitelné. Tohle to ovládá. Tohle to ovládá, tyhle command bloky. Clone, no clone. Kam to je to? Co je to? Set blok, aha.
Oh, aha. Pé. Kámo, to je dobrý, jak se tam může teleportovat. Jo, já vím, co to je. To jsou ty dveře točící. Já vím, co to je. Kam to by chtělo na to? Na policii, jako. Víte, na co myslím? Na ty houkačky. A je to všechno? Tohle jsme ještě neměli. Kamera. Kámo, to je jaký efekt? To je jaký efekt? Invisibility slow. Je to na zase port, ne? Tam ukáž. A jestli tam, kamo, jestli tam je ta kamera. Kámo! Kamera rider. Tak to je dobrý. Kámo, to je dobrý. To je dobrý. To je dobrý, jo? Tohle je jako easy, jo, udělat. To by jsem uměla i já. A já nevím, jestli to mám ukončit už. Bo mě se chce ještě natáčet. Mě to tak baví natáčet. A pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte dát like. Odběr a čau. Čau. Dejte i na follow na Instagram. Pozdravujte všechny lidi, všechny mámy a čau.